tady, dočkajte se. Takže i ty, Pavle, budeš pasován do stavu doživotního komeťáka. Jako díky dostaneš toto tričko. Prosím, oblec. Ano, všichni mají tričko, nejenom ty. Tak, a ještě jako památku na tuto akci. Ještě jako památku na tuto akci, dostaneš tady tento diplom. A tady taková malá pozornost na pěkné vzpomínky, takové tu a nejí fanoušky. Takže ještě jednou poděkování, děkujeme číslo 70 a i vy sami. Pojďme!